mír. Téměř půl tisíciletí prožívalo druhé město zlatý věk, jak jen to bylo pro takovou koncentraci mocných bytostí možné. Příslušníci 4. a 5. generace začali v této době opouštět město a zakládat své vlastní domény po celém okolí. Většina Hakimových dětí se rozhodla zůstat v druhém městě. Soudci, aby splnili svou povinnost, a učenci, aby zůstali na blízku svému učiteli. Hakim se znovu vydal na cestu, často odjížděl až na 10 let, aby se věnoval svým vlastním záměrům. V jeho nepřítomnosti obvykle přebíral vedení domácnosti nejstarší z jeho potomků, který byl ve městě. To se postupně stalo poloformální poctou a funkcí a hlava Hakimova panství se začala nazývat nejstarší. Sám Hakim vyjádřil tichý souhlas s tím, že proti tomu neprotestoval. Druhá válka s Báli. A pak bez varování zaniklo jedno pohraniční město. Několik přeživších uniklo z Charizelova ohně a vrátilo se do druhého města se zprávou o smrti svého pána. Vyprávěli otřesné příběhy o plamenných sloupech, o slunečních kopích, které srážely kainity, když o půlnoci kráčeli po ulicích, o jámách, které se otevíraly v zemi a pohlcovaly chrámy a domy, a o strůjcích této hrůzy. Říkali si Báli. Reakcí antediluviánů byly většinou nedůvěra a podezíravost. Což pak Salotovi bojovníci a Hakimovi soudci před staletími démony nezničili, nezlomili jejich moc a jejich rozptýlené přeživší neposlali vít do noci? Nebyli snad démoni zahnáni do moře? Jistě to byla nějaká zrada, další tah v džihádu. Obvinění létala. Každá strana obvinovala své rivaly z toho, že zosnovali zkázu města a podsouvala jim pověsti o Bálech a vládcích démonů, aby probudila staré obavy. Hakim a Salot v tichosti chránili smrtelníky, kteří přežili masakr a naslouchali. Postupně se přesvědčili, že Charizel byla obětí, ústředním bodem rituálu, jehož konečný cíl zůstal utajen. Hakim byl pro další vyšetřování, Salot požadoval akci. Během 14 dnů vyrazili nejmocnější salubrijští válečníci, kteří chtěli nákazu zničit dřív, než se rozšíří. Příběh jejich osudu je dobře popsán a není třeba se jim v tomto vyprávění dále zabývat. Hakimova skupina se připravovala na bitvu, jak nejlépe uměla, shromáždili spojence mezi ostatními kainity a podnikli tehdy nevídaný krok, vyzbrojili své gúly magickými zbraněmi. Místo, aby se pokusili bránit hradby samotného druhého města, shromáždili své síly v troskách vesnice vzdálené asi 4 noci cesty od hradeb, podél nejpravděpodobnější trasy, kudy se Bálové mohli přiblížit. Toto byl extrémně špatný odhad. Soudci a čarodějové právě opevňovali místo, které si vybrali za svůj tábor, když dorazil gúlský posel téměř mrtvý vyčerpáním, s tuctem ran po celém těle. Nesl zprávu, že bylo druhé město napadeno z opačné strany. Bálové nedbali na konvenční způsoby cestování, když měli k dispozici křídla démonů, která jim urychlila cestu. Nejstarší z nich, soudce jménem Menčeka, vedl děti, jejich spojence a služebníky na rychlý pochod po souši, odhodlaný posílit město dříve, než padne. Za úsvitu, když se zástup rozhodnul ukrýt před sluncem v síti jeskyní, byl jejich předvoj zničen bouří kopí a plamenů. O chvíli později zaútočila hlavní část vojska. Menčíka a jeho skupina se setkali s konečnou smrtí, když se útočníkům postavili, ale jejich akce získaly přeživším čas, aby se ukryli v jeskyních. Když se zbývající soudci a jejich druhové ve tmě jeskyní přeskupili, začali shromažďovat to málo, co o situaci věděli. Několik z nich zahlédlo mezi útočníky známé tváře, příslušníky Salota, Ventru a La Sombra, kteří byli považováni za blízké spojence dětí. Zdálo se, že Menčekovy síly operují už několik týdnů na základě falešných informací. Sympatizanti Bálů oklamali soudce a zbavili je mnoha z nejsilnějších obránců města. Následující den a noc téměř znamenali konec soudců a čarodějů. Bálové a jejich démoničtí služebníci pronásledovali Hakimovi děti jeskyněmi. K jejich cti je třeba říci, že kopí soudců připravila o život mnoho nepřátel a umění čarodějů svazovalo a zabíjelo s nevídanou silou, ale množství protivníků a síla jejich útoku byla ohromná.
Za úsvitu druhé noci se poslední zbývající čarodějové shromáždili v nejhlubší jeskyni, která se dala nejlépe bránit. Když připravovali stráže na nadcházející útok, kámen pod jejich nohama se začal chvět. Ozval se zuřivý křik, jako by Bálové vyslali samotné legie pekla, aby smetli Hakimovi děti ze světa. Soudci napjali svá kopí, čarodějové shromáždili moc. Pak začala do jeskyně proudit krev. Nejdřív jen pramínek, pár kapek prosakujících skrz trhlinu. Pak začala do tunelu pomalu proudit krev, ze které se postupně stával velký proud, jenž zanechával přeživší děti pokotníky v chladivé karmínové tekutině. Pak uslyšeli kroky. Lehké, téměř neslyšné, pomalé, jako když dítě jde neznámou chodbou. Pak se v mihotavém světle jediné pochodně, kterou se jednomu Ghúlovi podařilo udržet, vynořila drobná postava, zčernalá a ohořelá, s očima vypálenýma z důlků. Posílá mě Hakim, zašeptalo to. Jsem Ur-Shulgi, jsem z vaší krve. V příštím století stály Hakimovi děti v čele válek proti démonům, zatlačovali je zpět do jejich jam a uzavírali ústa pekla. Bálové se z masakru v jeskyních nikdy plně nevzpamatovali. Po celá tisíciletí nepředstavovali významnou hrozbu. Děti pomalu obnovovaly své síly, zatímco Hakim je zpovzdálí pozoroval a nechal své dědice, aby si vytvořili vlastní odkaz. Tradiční zprávy o bitvách proti Bálům se zdají být značně přehnané a líčí epické konflikty takového rozsahu, že by je tehdejší smrtelníci, natož kainité, prostě nemohli unést. Podobných příběhů se však zachovalo dost na to, aby se dalo předpokládat, že je v nich určitá míra pravdy. Mezi dětmi je nejrozšířenější verze, kterou uvádím zde. Všimněte si neustálého důrazu na ušlechtilé oběti, které Hakimova rodina přinesla, a tím je ustanovila jako ochránce ostatních kainitů. Každý klan má nepochybně své vlastní tragédie. Rozchod. V průběhu konfliktu Bálové napadli druhé město ještě 3krát, i když nikdy nese stejně ničivou silou jako v prvních nocích. Než byla hrozba zažehnána k Hakimově a Salotově spokojenosti, byla země kolem města pustá a zčernalá bálskými kletbami, čarodějného plamene a pochodem prvních armád světa. Kainovi dědici postupně opouštěli své hnízdo a vydávali se do bájných zemí, které ležely za hranicemi. Hakimovi během válek stěžklo srdce. Do přímých akcí se pouštěl jen zřídka, když ho okolnosti donutily vyrazit do pole. Většinu času věnoval výuce učenců a výchově soudců. Čaroděje přenechal zázračnému Ur-Shulgimu a nekromantovi, jehož jméno se ztratilo v historii. V průběhu bojů proti Bálům se soudci stále méně věnovali svým původním povinnostem. Kainovi děti neměli přílišnou potřebu pronásledovat jednoho z nich, který se pouze živil. Příliš brutálně, když byla jedna vesnice právě zničena jako krvavá oběť a sotva potřebovali hledat pár démonů, kteří se mezi nimi skrývali, když jich tucet boural brány. Hakim učil svůj klan způsobům boje neochotně, protože nejstarší řemeslo ho od počátku nebavilo, ale nemohl obětovat své děti tím, že by selhal při jejich přípravě. Ze soudců se postupně stali válečníci, když už ne formálně, tak alespoň po dobu boje. Když houfy ostatních prastarých opouštěli druhé město, Hakim byl ze své povinnosti znechucený. Přijal zodpovědnost vykonávat spravedlnost pro své druhy a jejich potomky, ale zdálo se, že už nejsou ochotni akceptovat plnění tohoto úkolu, který mu uložili. Někteří ho ignorovali. Někteří ho otevřeně odmítali. Většina postupně opustila skořápku města, které on a jeho děti 2krát posloužili jako štít. V tichosti se poradil se svými nejbližšími rádci a pak na rok zmizel v pustině. Když se Hakim vrátil, shromáždil své děti a promluvil k nim. Jeho slova, ačkoliv byla opakovanými překlady překroucena, jsou tu s námi a tvoří základ mnoha činů našeho rodu v průběhu staletí. Stejně jako děti noci uznávají povinnost vůdce vést, uznávají také povinnost jeho následovníků přijmout jeho vládu. Stejně jako děti šelmy uznávají potřebu lovce lovit, uznávají i povinnost kořisti nechat se lovit. Naši bratranci však odmítají svou povinnost podřídit se naší spravedlnosti, ačkoliv to byli oni sami, co po spravedlnosti volali. Někteří z nich říkají, že náš čas už pominul,
že nás už není třeba, že město je mrtvé a všichni by udělali lépe, kdyby ho opustili před jeho definitivním zhroucením. Je v tom zrnko pravdy. Starali jsme se o hrozby zvenčí na úkor bdělosti uvnitř. Ale chyba není na naší straně, protože ta leží na bedrech těch, kteří chtějí hrát své hry pomocí meče a postrkují smrtelníky jako figurami na šachovnici. Nemůžeme přestat soudit jen proto, že náš druh přerostl jedno město. Budou další města. Krize, před kterou dnes večer stojíme, je krizí povinnosti. My ji známe, naši bratranci ji jasně vyřkli v nocích dávno minulých. A i když se nám mohou vysmívat, naše povinnost nebyla nikdy zrušena. Musíme tedy hledat nové způsoby, jak ji vykonávat, protože metody, které jsme používali v minulosti, již nejsou nejlepšími nástroji pro toto poslání. Říkají nám, že město umírá, necháme ho tedy na pospas, jeho smrtelné křeči. Vydáme se do zemí zmítaných válkou, do pouští, do hor, do drsných, neúrodných míst, která si nikdo jiný nechce přivlastnit. Tam uchováme vzpomínku na tyto noci, která přetrvává v proudu času. Budeme pozorovat, studovat a čekat. A až bude potřeba naší spravedlnosti opět tak velká, že nebudeme moci nečinně přihlížet činům našich bratranců, vystoupíme a naše paměť bude naším kopím. Předkovo opovržení politickými machinacemi džihádu zůstává v klanu silné i dnes. Jako celek se Hakimovi děti drží stranou politických hádek ostatních kainitů. Částečně je to způsobeno geografií, přinejmenším před nástupem moderní dopravy, ale hlavně díky lehkému pocitu nadřazenosti. Děti mají rády pocit, že se k dosažení svých cílů nemusí uchylovat k politice. To neznamená, že by žádný příslušník rodu nebyl schopný lstivosti, ostatně mnozí vezíři dosáhli na politické scéně velkých úspěchů, ale spíše je to tím, že náš klan je náchylný k přímočařejším řešením. Tato politická izolace má samozřejmě i své nevýhody. Neúčast v intrikách rodných znamená málo nepřátel, ale také spojenců. Možná, že kdybychom byli více v kontaktu s našimi evropskými bratry, nebyli bychom s nimi během dlouhé noci v rozporu a tremíři by na nás nikdy neuvalili svou kletbu. Nesmrtelné vzpomínky plodí nesmrtelnou zášť a urážky spáchané během vzpoury anarchů jsou pro některé z těch, u nichž hledáme útočiště, stále čerstvé. Navíc je tu otázka politických zkušeností. Jsme nováčky v síních moci, do kterých se chceme dostat, a je toho hodně, co se musíme naučit jak o Kamarile, tak o Sabatu. Odchod. Krátce na to Hakimovi děti navždy odešly z druhého města. Hrstka nespokojenců se oddělila od hlavní části klanu a odmítla Hakimovo vyhlášení izolace ve prospěch toho, že zůstali v kontaktu s větším počtem ostatních kainitů. Většinou se jednalo o učence a čaroděje, kteří měli pocit, že poustevnická existence by jejich práci nepřiměřeně omezovala. Mezi svými bratry se tito jedinci stali známými jako vyděděnci, protože odmítli své dědictví. Sám Hakim neučinil žádný krok, aby je zastavil. Možná se domníval, že prosazení jeho vůle by způsobilo více problémů, než kolik by jich vyřešilo. Všechny zprávy o odchodu klanu z druhého města hovoří o cestě jako o nesnesitelné zkoušce. Hakimové opustili město na vrcholu léta a potřeba úkrytu před sluncem znamenala, že téměř třetinu každé noci strávili rozbíjením a opětovným stavěním tábora. Mnoho dětí šlo na smrt v důsledku toho, že sluneční paprsky pronikaly do nevhodně postavených stanů. Cesta byla neméně náročná i pro smrtelné služebníky, kteří následovali Hakima do vyhnanství, protože vedla přes spálené a mrtvé země, které nesly hlavní tíhu válek z Báli. Voda se scháněla obtížně, jídlo bylo ještě vzácnější a výté bylo mimo karavanu téměř nedostupné. Než cestovatelé dorazili na úpatí hor, které byly Hakimovým cílem, bylo v karavaně méně než 50 dětí a možná 80 smrtelných služebníků. Většina jeho dobytka byla zničena, protože byla zabíjena na jídlo. Výstup do hor byl stejně nebezpečný, ale z jiných důvodů. Smrtelníci z tohoto kraje nikdy nespadali pod svrchovanost druhého města, ale od uprchlíků slyšeli příběhy o střetech z Báli. Neměli touhu přijmout jiné pány, než ty, co už měli. Navíc se setkali s několika poraženými Báli,
kteří přežili a věděli, jak bojovat s neživými. Orlí hnízdo. Následující zpráva o založení Alamutu je považována za doslovnou pravdu. Vyvolává však několik otázek, z nichž nejmenší se týká zjevných schopností Hakima tvarovat kameny. Takové nadání není u Kainitů známo, s výjimkou jedné nižší krevní linie, která se objevila až 7 nebo 8 tisíciletí po těchto událostech. Osobně se domnívám, že doslovně přijímaný výklad je nesprávný. Můj výzkum naznačuje, i když nepřesvědčivě, že Hakim Alamut nevytvořil, pouze ho objevil. Možná tak, že zničil magické ochrany, kterými byl obklopen, aby byl skryt. Měl bych však zdůraznit, že se jedná čistě o odhad, i když kvalifikovaný. Jak se Hakimovi upíří i smrtelní stoupenci přesouvali hlouběji do hor, jejich zásobování bylo stále obtížnější. Hakim si byl dobře vědom toho, že ti, kteří zůstali, jsou věrní až do smrti, nebo v některých případech i po ní. Ale věrnost nenahradí obživu a přístřeší. Poutníci neměli jinou možnost, než pokračovat v cestě. Území, kterým procházeli, bylo příliš neúrodné na to, aby se na něm dalo založit nějaké sídlo. V noci o zimním slunovratu zastavil Hakim pochod krátce po východu měsíce. Pronesl jediné slovo tady. Zabodl kopí do kamene u svých nohou. Hora se zachvěla a všechny kromě Hakima schodila na zem. Když se zvedli, spatřili velký trůn z leštěného černého kamene, na němž trčela násada Hakimova kopí z místa, kde by spočívala pravá ruka toho, jenž by seděl na trůnu. Hakim stál před trůnem s rozpaženýma rukama, jako by s ním nebo s horou, z níž trůn vzešel mluvil. S výkřikem se z oblohy snesl orel s černým peřím, roztáhl křídla, přistál na levém rameni trůnu a lesknoucí má se očima pohlédl na Hakima. Pak, jako by dospěl k nějakému rozhodnutí, vzlétl k Hakimovu rameni. Předek se obrátil ke svým dětem a řekl: Tady. Zde bude náš domov, od této noci až do té poslední. Toto místo je naše, odteď až do skonání věků. Zde se budeme shromažďovat, bdít, vzpomínat a soudit. Toto je srdce protknuté kopím, hnízdo orlů a jako takové bude navždy známé. Hakim pokynul rukou a zabořil se do země spolu s trůnem. Když jeho následovníci vyrazili vpřed, našli ústí jeskyně, svažující se dolů v dlouhé, široké rampě, příliš pravidelné na to, aby byla vytvořená přirozenou cestou. Po vstupu do jeskyně objevili rozsáhlou síť jeskyní a chodeb, jejichž uspořádání přesně kopírovalo uspořádání Hakimova paláce ve druhém městě. V jeskyni, která odpovídala velkému sálu paláce, našli průzkumníci Hakima sedícího na trůnu se skloněnou hlavou. Jeho výraz byl plný bolesti a vypadal unaveně, jako by právě vybojoval velkou bitvu. Z tuctu ran mu vytékala krev. Když Hakimovo nejstarší dítě vstoupilo do jeskyně, orel se s výkřikem vznesl z Hakimova ramene. Všechny oči se na něho obrátily a sledovali, jak stoupá vzhůru k temné obloze, která visela nad komnatou navzdory stovkám stop skály, která tam byla. Hakim si povzdechl, zvedl hlavu, vstal a uchopil kopí jako oporu. Tady, zopakoval a nikdo neměl důvod ani dostatek vůle jeho rozhodnutí zpochybnit. Od té noci je Orlí hnízdo, Alamut, duchovním i fyzickým domovem Hakimových dětí. O hoře a zázracích v ní se vyprávějí tisíce příběhů a zlomek z nich může být i pravdivý. Ale Alamut existuje a i dnes večer zůstává naším srdcem. Ačkoliv mnozí z nás už možná nikdy nespatří jeho tiché sály, je hlavním symbolem našeho klanu. Kolik jiných rodných se může v těchto posledních nocích pochlubit domovem, byť rozbitým a zapečetěným.